Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u knižního povídání za únor a leden. Za ten měsíc tady mám 15 knížek a z toho jedna je nedočtená, takže si myslím, že docela dobrý, i když teď ke konci měsíce jsem s tím čtením zase hodně zpomalila, ale leden byl jako dost silný, co se čtení týče a potom jsem vlastně ještě měla v práci příležitost hodně poslouchat audioknížky, takže je jich nakonec 15 a nejsou to úplně jako drobci, většina je docela poměrně většího rázu, takže se do toho rovnou pustíme. První, co jsem přečetla, je Dívka žena jiné od Bernardine Evaristové. Tahle knížka je soubor příběhů 12, myslím. Ano, 12 britských žen, černošek, který vlastně žijou různý životy, zažívají různé situace, prožili si svoje a vy vlastně poznáváte každou tu ženu v současnosti plus vždycky něco i z jejich minulosti. Vždycky je to vlastně rozdělené po trojicích a ty tři ženy jsou vždycky nějak napřímo propojené, takže hned ta první trojice je žena, její dcera a její nejlepší kamarádka. A vy vlastně poznáváte příběhy všech tří, které jsou nějakým způsobem spojené a takhle vlastně po těch trojicích poznáte všech 12 a potom na konci se všechny ty příběhy nějakým způsobem spojí. Jsou tam rozebíraná hodně zajímavá témata, ať už je to feminismus, ať už je to chudoba, ať už je to nějaký vlastně manipulativní partner, který vám třeba i ubližuje, nebo té ženě ubližuje, nebo tak. Takže rozhodně spousta trigger warningů. A ta knížka je psaná hodně zvláštním způsobem, ani ne to rozdělení, ale samotný vlastně formát té knížky je vlastně jenom malá písmena, ty věty vždycky začínají malým písmenem a v podstatě co odstavec, to jedna jako věta nebo jedna promluva, není tam diakritika pořádně, je to fakt jako zvláštní. Oni tady vlastně píšou, že je to na pomezí prózy a poezie, takže asi tak nějak, ale rozhodně spíš moderní poezie než klasický. A ta knížka rozhodně byla zajímavá. Některé ty příběhy mě samozřejmě bavily víc než jiný, některé ty postavy mi přirostly víc k srdci a tak. Mám pocit, že jeden ten příběh jsem úplně jako přeskakovala, protože prostě ta postava mě absolutně nezajímala a její osudy mi vůbec nebyly blízký a nějak prostě to ke mně nepromlouvalo. Celkově myslím si, že tahle knížka za přečtení určitě stojí. Nejsem si jistá, jestli je pro mě tak na vrcholu, že by prostě musela mít tady Booker Prize 2019 a bůh ví co všechno. Myslím si, že tu cenu dostala hlavně kvůli těm tématům v kombinaci s tím, že je to prostě divně napsaný, než že by to vážně bylo tak kvalitní literární dílo, prostě ty kritici se vyžívají v tom, že je to něco jako jinýho, něco prostě speciálního a probírá to závažný témata, takže prostě tomu tu cenu dají, ačkoliv podle mě tahle ta knížka je spíš pro mě teda alespoň průměrná, takže 3 hvězdičky z 5, za přečtení asi stojí, ale že bych z toho byla nějak extra unešená, to se říct nedá. Tak, potom jsem se chtěla něco na odlehčení, protože tohle jsem se prokousávala taky poměrně dlouhou dobu. Takže jsem chtěla něco lehkého, rychlého, jednoduchého a přečetla jsem první opravdový polibek od K.C. West. A zase prostě YA romantiárna, K.C. West píše tyhle ty věci docela jako na běžícím pásu. A tahle ta konkrétní je o Lacey, která vlastně chce být herečkou a teďkon získala jednu z hlavních rolí v malém nezávislém filmu, kde její vlastně partner filmový je docela jako známá hvězda a tak a ona je tam ta mladá a neskušená, která zároveň s natáčením a tak podobně musí řešit školu a doučování a podobné věci. A zároveň to, že protože se chce soustředit na svoji kariéru, tak nemá čas na vlastně žádný osobní život. Kvůli natáčení se přesunula ze svého města, vlastně bydlí teď u otce, předpokládám, že v Hollywoodu. Takže vlastně i její přátelé ze školy a tak podobně jsou teď daleko, nemá s nima takový kontakt.
přítele nikdy neměla, protože se nechtěla nikdy rozptylovat od toho prostě za čím si jde, za tou svojí kariéru, za tím svým snem být slavná herečka. Takže my tady v té knížce sledujeme vlastně její těžkosti na place, to natáčení, zbližování se s ostatníma vlastně hercema v podobném věku a tak podobně. Samozřejmě se tam najde nějaký chlapec, který ji okouzlí a ona si začne trošku rozmýšlet, jestli být jenom zaměřená na tu kariéru, jako vážně za to stojí, nebo jestli by si mohla povolit občas trošku jako nějakou zábavu. Prostě je to romantiárna, není v tom nic extra úžasného, ale mě to bavilo, četlo se to neskutečně rychle. Tuhle jsem přečetla, mám pocit, že jako za nedělní odpoledne, takže fakt jako rychlý, nenáročný počtení, 4 hvězdičky z 5, fakt mě bavila. Tak, potom zase něco z jiného soudku, takže jsem přečetla Deníky cizince od Ellie Griffiths, což, jak tady píšou, je gotický thriller. Tahle knížka byla zajímavá a já jsem na ní vlastně narazila úplně náhodou, ale zaujala mě ta anotace, protože je to o učitelce literatury, která mimo jiné učí vlastně povídku Cizinec, myslím se jmenuje, od známého vlastně gotického hororového autora prostě z minulosti a tak. A ona vlastně si sama píše nějaký deníky prostě a zaznamenává si tam svůj život. A potom na její katedře literatury zavraždí někdo učitelku a použije tam vlastně citát z toho Cizince. Takže samozřejmě okamžitě padne podezření na všechny ostatní učitele literatury, včetně naší hlavní hrdinky. A ta to potom má navíc ještě opepřené tím, že v jejich soukromých denicích, který vlastně má buď vždycky u sebe, anebo zamčený doma prostě v ložnici, tak se tam objeví vzkaz od někoho vlastně jiným písmem napsaný na pozadí stránky, která, nebo na okraji stránky, která se nějakým způsobem týká té zavražděné učitelky. Takže je to očividně nějakým způsobem provázaný, takže se samozřejmě rozjíždí vyšetřování, policie, všechno, že jo, a my vlastně to sledujeme z jejího pohledu, protože tam potom přijdou další úmrtí, které zase se jí nějakým způsobem dotýkají a zase jsou doprovázeny nějakýma vlastně vzkazama v těch jejich deníkách, takže postupně vlastně se do toho víc a víc zamotáváme, zjišťujeme co a jak, tajemství různých lidí a tak. Tahle knížka rozhodně byla zajímavá, bavilo mě to propojení vlastně s tou literaturou, ty deníky, to tajemno a tak. Fakt to bylo jako moc dobrý, dobře nastavená ta atmosféra a tak, fakt jako si to pochvaluju. Nebylo to úplně perfektní, je to trošičku dlouhý na můj vkus, aby to jako dokázalo být celou dobu prostě napínavý a stupňovat se. Fakt jako to občas trošičku stagnovalo, dejme tomu. Ale celkově mě to bavilo moc, takže 4 hvězdičky z 5 vřele doporučuju. Tak, potom jsem taky poslouchala nějaký audioknížky, že jo? Takže první audioknížku, kterou tady máme, je Between the Lines od Jodi Picoult a Samanthy Van Leer, což u nás vyšlo, myslím, jako Láska mezi řádky, myslím, možná, to je jedno. Jodi Picoult tuhle knížku napsala se svojí dcerou, Samanthou, a je to vlastně, ta myšlenka je, že naše hlavní hrdinka si zamilovala knížku pohádek, kterou našla, nebo prostě jednu pohádku, kterou našla v knihovně, vlastně jako neoznačenou knížku, kterou si prostě vzala domů, přečetla si ji a zamilovala se do ní, ačkoliv už v těch nějakých 15 letech nemá úplně na pohádky věk. A čte tu knížku pořád dokola, zná ji jako svoje boty a potom jednoho dne si všimne, že je tam něco trošku jinak, že jedna z vlastně ilustrací se změnila, aniž by prostě se té knížky někdo dotknul. Když ji znova otevřela, tak ta ilustrace byla jiná a když ji otevřela zpátky, tak byla zase tak, jak na ní byla zvyklá. Takže tímhle tím způsobem si vlastně všimne, že postavy té knížky, když je ta knížka zavřená, tak si žijou vlastním životem. V podstatě v době, kdy ta knížka je otevřená a čtenář ji čte, nebo si ji prohlíží, tak ty postavy z té knížky jsou v podstatě jako herci, kteří pořád dokola přehrávají ty samé scény, takže vždycky, když se otevře na určité stránce, tak oni jsou na značkách na začátku té stránky a ten příběh postupuje tak, jak to a oni říkají ty svoje repliky a podobně.
A ve chvíli, kdy se knížka zavře, tak oni v kulisách té knížky, toho příběhu, mají vlastní život. Ty postavy jsou tam pořád stejný, ale prostě najednou nehrajou ty role, které jsou jim připsané vlastně tím příběhem. A naše hlavní hrdinka, nevím, jak se jmenuje, a vlastně si všimne tohohle z toho a začne komunikovat s hlavním hrdinou té pohádky, s princem nějakým, nevím jakým. A ten princ už vlastně jako fakt má dost toho vystupovat v téhlencí pohádce a být pořád zavřený jenom v té knížce a chtěl by se dostat do skutečného světa, do kterého vlastně vidí jenom, když je ta knížka otevřená, jenom prostě tou výsečí té knížky. Takže spolu s naší hlavní hrdinkou začnou vymýšlet plán, jak toho docílit, jak by ho mohli prostě z té knížky dostat ven a prostě jak jako to udělat, aby mohl být jako skutečný člověk. Tahle knížka, myšlenka to byla rozhodně zajímavá, dokud jste nad ní nezačali trošku moc přemýšlet. Protože sice je hezký, stejně jako v Toy Story, že prostě ve chvíli, kdy se člověk nedívá, tak ty v Toy Story hračky, tady postavy z knížky, mají vlastní život a prostě dělají si vlastní věci. Ale tak trošku potom, když nad tím začnete přemýšlet a začnete si říkat, OK, je to tak u všech knížek v tomhle tom světě, nebo jenom u téhle jedný a je to tak třeba i u knížek prostě z války, takže ty lidi tam neustále hrozným způsobem umírají, nebo jenom u pohádek, nebo to. A co takhle literatura faktů, co tam se děje prostě s těma postavama, když to nejsou ve skutečnosti vlastně ani postavy. A tak prostě, že jo, takže jako je to takový zvláštní, když nad tím začnete trošku moc přemýšlet, ale když to vezmete jenom povrchně prostě jako tu myšlenku, tak je to docela hezký nápad. A plus teda potom vás začne napadat, OK, co když má ta knížka víc kopií, to každá ta kopie, vlastně ty postavy v ní si žijou vlastním životem a žijou tím samým životem jako v těch jiných kopiích, nebo si žijou úplně jiným. A prostě, že jo, jako začne se vám z toho trošičku motat hlava. Nicméně příběh to byl zajímavý, dobrodružný, dokud jste nad tím moc nepřemýšleli, tak se to poslouchalo moc dobře a hezky to jako utíkalo. Takže jako jo, můžu říct, že mě to bavilo, ačkoliv samozřejmě od Jodie Picoult jsem zvyklá na něco úplně jiného. A jak říkám, když jsem se nad tím zamyslela, tak to přestalo dávat smysl, jako třeba knížky o cestování v čase a tak podobně. Prostě jsou tam takový mezery, který jako ten autor nemá šanci vysvětlit. Takže 3 hvězdičky z 5, ale jo, jsem ráda, že jsem si to přečetla a že zase znám třeba jako jinou stránku Jodie Picoult, na kterou bych jinak nenarazila. Tak, další, co tady mám, je 5. roční období od A.N.K. Jemisin, což je první svazek zlomené země. Tahle knížka, kromě toho, že má teda nádhernou obálku, tak je taky strašně objevovaná v zahraničí. Každý booktuber, který ho sleduju, čet The Fifth Season a každý to miloval a každý potom čet celou tu sérii a bylo to strašně skvělý, úžasný a nemůžou prostě o tom zmlknout. Tak jsem si říkala, že ačkoliv já na fantasy zase tolik nejsem, takže bych tomu mohla dát šanci a zkusit to. Potvrdilo se, že na fantasy prostě nejsem. Protože tahle knížka, jo, byla dobrá, četla se dobře, bylo to zajímavé, ten svět prostě postavený, ta magie, kterou tam ty postavy vlastně ovládají, všechno dobrý, promyšlený a tak. Ale mně je to prostě jedno. Mě prostě nebaví muset poznávat celý nový svět, jenom aby se v něm mohl odehrát tenhle ten jeden příběh. Nebaví mě prostě se smířovat s nějakou novou realitou a s něčím prostě, co funguje úplně jinak, než na co jsem zvyklá. Nebaví mě ty vymyšlený názvy pro věci, které jsou skoro stejný jako naše názvy, ale zároveň nejsou, že jo? Takže prostě jako jo, sám o sobě ten příběh je dobrý a pro někoho, kdo má rád fantasy, je to určitě skvělá knížka. Ale pro mě ne. Takže abych vám řekla, o čem to je. A tenhle ten příběh vypráví vlastně 3 různé úhly pohledu a 3 různé postavy. Jedna je už jako zkušená v té magii a ovládá ji dobře a působí vlastně ve službách v podstatě státu, aby tu magii používala pro dobro lidstva. Jedna se jí teprve začíná učit, vlastně jí teprve objevila, že jí má a přichází vlastně na tu akademii, kde jí učí jí ovládat tak, aby nikomu neublížila. A jedna postava je vlastně
starší žena, která si žije svým životem, ničeho si moc nevšímá, až do chvíle, kdy přijde nějaká vlastně jako nebezpečná krizová situace a ona musí tu svoji magii použít, ačkoliv do té doby ji nechávala spát a vůbec ji nepoužívala. Takže tam máme tyhle ty tři postavy, každá vypráví ten svůj příběh, přeskakujeme mezi nima, postupně zjišťujeme, co a jak se v tom světě děje. Vlastně ta magie, kterou oni mají, je v podstatě ovládání jako seismický aktivity, desek prostě pod povrchem země, že jo, vyvolávání zemětřesení nebo zase pokrývání prostě těch otřesů, tak aby jako k ničemu nedošlo a tak. A na začátku té knížky vlastně dojde právě k obrovskému otřesu, který roztrhne zemi na půl a začnou tam prostě nějaký nebezpečný plyny unikat a tak, takže vlastně se obyvatelé té země musí přesouvat dál, vlastně utíkat odsud a tak. A samozřejmě je potřeba s tím teda něco udělat, něco zjistit. Jedna z těch žen tam vlastně v téhle době vlastně přišla o syna a její manžel s její dcerou vlastně utekli a nechali ji tam. Takže ona je pronásleduje, aby tu dceru dostala zpátky, protože toho manžela už zpátky úplně jako nechce. A tak prostě jako sledujeme ty jejich příběhy na pozadí téhle vlastně události. A jako je to vážně zajímavý, čte se to dobře, ta magie je dobře promyšlená a všechno tak, ale prostě. Jinak proč se to jmenuje páté roční období, oni vlastně, ta civilizace funguje tím stylem, že mají vždycky právě období mezi tím, než dojde k nějaký přírodní katastrofě. A ta vždycky zlikviduje celou civilizaci a oni začnou znova. Nebo ne úplně celou, ale prostě valnou většinu. Takže prostě utíkají takhle ty období a věděla jsem, proč se to jmenuje páté, protože tohle to rozhodně není pátá jakoby katastrofa, je to mnohem pozdější, ale teď už vážně nevím, to je jedno. Takže prostě tak, za mě 3 hvězdičky z 5, protože prostě já a fantasy nejsme kamarádi. Tak, potom jsem si poslechla další audioknížku, zase od Casey West, zase prostě YA romantika, jmenovalo se to Listen to Your Heart, což bylo o dívce, která vlastně je taková jako docela samotářka a prostě užívá si ráda času se svojí rodinou a na jezeře a tak, prostě tam plachtí, že jo, se svojí lodičkou. A potom se samozřejmě musí vrátit do školy na konci léta. A má tam hodinu, kde vlastně se mají učit o podcastech a ona zrovna shodou okolností skončí jako jedna z těch hostitelek toho podcastu, takže ačkoliv ona je obvykle samotářská, zamlklá, prostě introvertka, tak teď najednou musí prostě natáčet podcast pro celou školu a ten podcast je vlastně, že jim tam lidi píšou otázky a oni jim radí, takže ještě navíc prostě musí radit lidem a shodou okolností se ukáže, že je v tom vážně dobrá, že jako je vtipná a umí dobře mluvit a prostě všechno tohle z toho, že jo. Ačkoliv samozřejmě ona do toho vůbec jít nechtěla, protože prostě se styděla a tak. A potom se tam samozřejmě objeví nějaký chlapec a plus je to ještě komplikovaný tím, že ten chlapec se líbí její nejlepší kamarádce, takže ona si od něj jako udržuje odstup a začne se s ním jenom kamarádit a potom světě div se zjistí, že ho má jako fakt ráda a že ta kamarádka vlastně ho zase tak ráda nemá, takže se to tak nějak jako vyřeší samo. No prostě typická YA romantika, prostě nic moc novýho pod sluncem. Bavilo mě to ne tolik jako ten první polibek, což jsem si všimla, že u Casey West a audioknížek je docela často, že mě ty audio zase tolik nebaví, jako když to čtu fyzicky, takže možná si jim do příště budu už jako vyhejbat a spíš si je koupím. Ale i tak prostě 3 hvězdičky z 5, jak říkám, nic extra úžasného, ale taky nic, co by mě nějak jako hrozně urazilo nebo tak. Tak, další knížka, kterou jsem přečetla, je Případ tichého společníka od Erla Stanleyho Gardnera. Takže klasika, Perry Mason, případ, někdo umře, Perry Mason to vyřeší, myslím, že to nemusíme rozebírat. Tohle byl zrovna jeden z těch, kde nebyl skoro žádný soud. Takže mě to zase tolik nebavilo, protože já mám prostě na tom nejradši vždycky ty soudy, jak říkám prakticky pokaždý. Takže tenhle ten dostal 3 hvězdičky z 5. Jak říkám, sice to byl ten slabší, ale pořád je to Perry Mason a pořád mě to baví, že jo? Takže aspoň prostě zase další přečtená do sbírky.
Tak, potom jsem měla půjčenou knížku, kterou teda tady už fyzicky nemám, protože jsem ji vrátila zpátky Janě, ale to je ta jedna nedočtená. Jak jsem vlastně v minulém knižním povídání říkala, že jsem si dala rereading Johannese Kabala Nekromanta, abych potom mohla číst ty další díly, tak jsem potom zkusila Johannes Kabal The Detective od Jonathana L. Howarda, což je druhý díl a tenhle ten teda byl v angličtině, na rozdíl od mého Nekromanta, který je česky. A jako já musím říct, protože ten Nekromant mě vážně bavil. Prvně, když jsem ho četla, tak dostal 5 hvězdiček, teď dostal 4 hvězdičky. Jako fakt je to skvěle napsaný, ten humor je tam naprosto úžasný. Ale je to psaný dost jako složitým, květnatým jazykem, že prostě se s tím Howard fakt vyhraje a fakt prostě si tam jako s tím úplně jako že jo. A když jsem to teďkon zkoušela číst v angličtině ten druhý díl, tak mi došlo, že ačkoliv se mi to v češtině moc líbilo a bavilo mě to a bylo to super, tak asi úplně nemám nervy na to, abych to četla anglicky a prodírala jsem tím květnatým jazykem ještě navíc v angličtině. Protože sice angličtina jako taková mi problémy nedělá, ale i tak normální běžnou angličtinu čtu pomalejš než češtinu, obzvlášť když by byla takhle prostě vykudlinkovaná, že jo. Takže prostě jsem po mnoha stránkách zjistila, že jako fakt mi to nestojí za tu snahu. Kdyby to bylo česky, tak si to přečtu, protože mě to bavilo jakoby příběhově a tím humorem a tak je to pořád stejně dobrý jako ten první díl, jenom prostě ta angličtina mi tam fakt jako nesedí, protože prostě je hodně složitá, hodně kudodlinkovaná, hodně prostě vymazlená a já, ačkoliv to dokážu ocenit, tak nemám nervy na to se tím prostě prokousávat. Takže 1 hvězdička z 5, bohužel. Pokud někdy vyjde česky, tak si ji přečtu moc ráda. Tak, potom teda jsem zkusila zase něco z jiného soudku, a tudíž Dámskou volenku od Kitty Curran a Larissy Zageris, což je takzvaná interaktivní romance, neboli prostě klasický gamebook, až na to, že tohle je prostě historická romance, což je divný a v životě jsem to neviděla a chtěla jsem to zkusit. Takže kdybyste čirou náhodou nevěděli gamebook, že jo, co to je a jak to funguje, tak vlastně máte vždycky prostě text a na konci toho textu máte dvě možnosti, třeba tady zrovna chceš odsud pryč? Přejdi na stranu 183. Nebo víš, že je Craven jen vylekaný? Přejdi na stranu 39. Takže vlastně vám tam vždycky dají dvě možnosti, vy si vyberete, podle toho se přesunete na tu stránku K a tím pádem ten příběh pokračuje tak, jak byste si vybrali. U klasických gamebooků to ještě bývá spojený vlastně, protože většinou bývají fantasy věci, takže tam to ještě většinou bývá s tím, že máte nějaký prostě způsoby hodnocení a házíte si tam kostkou na nějaký pravděpodobnosti, bůh ví čeho. To jsem v životě jako nedělala poctivě, když už jsem nějaký takový gamebook četla, tak jsem taky jenom pokračovala prostě stránku po stránce a tady to vůbec není, takže s tím si nemusíte dělat starosti, jenom vlastně čtete ten příběh a posouváte se na ty stránky podle toho, jak se rozhodujete, co chcete dělat. Takže myšlenka rozhodně zajímavá, je to něco, s čím jsem se v životě nesetkala. Bohužel ten příběh byl trošičku slabší, protože prostě napsat historickou romanci samo o sobě není úplně jednoduchý a když potom jí píšete, vlastně tady myslím, že jsou 4 možné varianty podle toho, jak si vybíráte ten příběh, tak jako 4 hlavní příběhové linie postav, se kterýma můžete skončit. Takže napsat to, napsat to dobře, rozsekat to a prostě dát to, poskládat to tak, aby to pokračovalo nějak jako dobře a dávalo to smysl. Musí být fakt jako zatraceně těžký, takže se nedivím, že jich není tolik. A tím prostě ten příběh trošičku utrpěl, protože prostě já třeba jsem z té svojí hlavní hrdinky omylem udělala lesbičku zkoumající památky v Egyptě. Protože prostě, že jo, ona měla na výběr mezi bohatým týpkem, který byl jako hodně takovej prudérní, řekněme, a potom takovým srdečným skotem, anebo mohla se svojí přítelkyní, která vlastně ji uváděla do společnosti a tak, cestovat do Egypta, poznávat památky. Tak jsem si řekla, OK, památky v Egyptě, fajn, to mě zajímá. Tak jsem sníjela a nakonec se mezi nima prostě objevila romantická láska a jako skončily jako lesbičky. Takže
Rozhodně prostě možnosti jsou tam zajímavý. Já jsem teda přečetla jenom vlastně jednu tu příběhovou linii, samozřejmě bych se mohla vrátit zpátky na začátek a zkusit to znova a dělat jiný rozhodnutí, abych se dozvěděla další možnosti, ale já myslím, že takhle jednou mi to stačilo. Za mě, pardon, 3 hvězdičky z 5. A jako rozhodně je to zajímavá myšlenka, jenom prostě mi přijde, že ten příběh samotný trošičku utrpěl tím ozvláštněním vlastně, že je to gamebook. Tak, potom jsem si poslechla audioknížku, která mě naprosto dostala. Jmenuje se Grown od Tiffany D. Jackson. Je to vlastně teďko novinka. Tiffany vyšly minimálně ještě další 2 knížky, které už mám taky na seznamu, že si je chci poslechnout, až se k tomu dostanu. A tohle je ta nejnovější od ní. A je to vlastně o dívce Enchanted, která chce být strašně moc zpěvačkou. A v 17 letech vlastně se zúčastní nějakého konkurzu, všimne si jí tam slavný zpěvák a rozhodne se vlastně vzít jí pod svoje křídla a vtáhnout jí vlastně do toho biznisu, pomoct jí natočit desku a vzít jí vlastně na svoje turné, aby vlastně jí představil světu a tak. Samozřejmě to není jen tak, ona musí podepsat určitý smlouvy, nebo spíš její rodiče, protože ona jako 17-letá vlastně ještě nemá ani právo a tak. Tím, že vlastně s ním odcestuje na to turné, tak ztratí kontakt se svýma kamarádama, on hodně vlastně organizuje všechny její čas, takže ona vlastně potom ztrácí kontakt úplně s každým a postupně mu vlastně podléhá jeho vlivu, jeho prostě zkušenostem. Všichni okolo něj vlastně podporují jeho, takže ona je tam v podstatě taková jako loutka využívaná pro svůj talent. Plus je tam vlastně nějaká jako romantická linka, kdy vlastně oni spolu začnou nějakým způsobem chodit a on se ukáže jako vážně prostě manipulativní, kontrolovací prostě parchant, který fakt se k ní jako nechová dobře a ona v tom svým věku, v tom prostředí, do jakého se dostala, s tím, že vlastně nemá žádný takovýhle zkušenosti z dřívějška a tak, tak vlastně neví, jak se s tím poradit, neví, jak se z toho dostat. Takže to fakt dost drsný příběh, rozhodně nedoporučuju lidem, kteří mají jakoukoliv zkušenost, prostě ať už s psychickým nebo s fyzickým týráním, nebo prostě s jakýmkoliv takovýmhle vztahem, protože je to tam hodně popisovaný, je to tam hodně rozebíraný a mně osobně z toho bylo jako fakt těžko a špatně a rozčilovala jsem se a chtěla jsem všechny ty prostě hajzly zmlátit, že jo, aby ji nechali na pokoji. A jako fakt jsem si to hodně prožila, tu knížku byla hodně zajímavá, skvěle napsaná, ten postupný vývoj prostě toho vztahu, těch vlastně jejich interakcí a tak podobně, to její vlastně sebeujišťování v hlavě, že to určitě nebylo tak, že ona určitě za to nějakým způsobem mohla, že prostě se musí jenom chovat líp a tak podobně. Jako fakt naprosto přesně ukázkový a skvěle napsaný. A těžký číst. Takže za mě tahle ta knížka rozhodně 5 hvězdiček z 5. A rozhodně vřele doporučuju, pokud na to máte nervy. Protože nedivila bych se, kdyby prostě některým lidem tohle to jako úplně nesedlo, nebo jim to fakt jako vadilo třeba na základě jejich osobních zkušeností. Tak. Potom jsem přečetla zase něco jen tak jako rychlýho a nenáročného, nebo nenáročného. Chybný protokol od Marty Wells, 3. díl z deníku Robokata. Já myslím, že jelikož je to 3. díl, tak asi nechci úplně jako říkat, co přesně se tam děje. Navazuje to na ty předchozí 2 přesně tam, kde jsme skončili. Je to zase tenoučká novelka, kde zase prostě je nějaká zápletka ohledně prostě ochrany určitých postav, který se mu připletou vlastně do cesty, zatímco on si jde za tím svým cílem a tak nějak teda dojde k tomu, že je zase chrání v nějaký nebezpečné situaci a to je tak všechno, co k tomu chci říct, protože prostě nebudeme probírat 3. díly série do detailů, že jo. Takže tohle to zase skvělý počtení, moc mě to bavilo, 4 hvězdičky z 5 a prostě Robocat je perfektní a já mám ještě 4. díl a 5. u nás nevyšel, ale 5. je v podstatě už jako ne novelka, ale plný román dlouhej, takže si myslím, že buď si počkám, jestli to vyjde třeba u nás, jestli budou nějaký jako informace o tom, že by to chystali, tady nějaký Fobos,
a nebo případně bych si to koupila v angličtině a přečetla potom anglicky, protože jako tahle série mě fakt baví, ta postava toho Robocata, ten způsob, jakým on přemýšlí, ten jeho humor a tak, prostě fakt je to super. Takže zase vřele doporučuju, ale rozhodně prostě vzít od prvního dílu, že jo. Tak, potom zase něco úplně jiného. A to teda Žítkovské bohyně od Kateřiny Tučkové. A tady je ten okamžik, kdy já jsem zpomalila s tím čtením, protože tuhle tu knížku jsem četla celý týden a Dívky ve vodě, což je ta další fyzická knížka, jsem četla další týden. Takže tady už se to začalo zpomalovat, protože prostě tahle to za prvý se nečetla tak úplně lehko, plus nějaký další okolnosti v životě, včetně toho, že prostě teďkon začaly zase ty velký mrazy, kdy já vlastně, když dojdu na zastávku, tak při čekání na autobus prostě nemám úplně chuť vytahovat ruce z kapes a vyndávat si knížku a držet si tam knížku. Když nastoupím do autobusu, tak nic nevidím v podstatě celou jízdu, protože mám zamlžený brýle a plus pořád vlastně v práci jíme hromadně, takže ani při obědě nemám prostě příležitost si číst. Takže prostě tyhle ty vlastně moje okamžiky, kdy jsem měla vždycky aspoň pár stránek, teďkon úplně zmizely vlivem prostě počasí a dalších okolností, plus osobní život se teďkon nějak prostě vyvinul, takže tam taky teďkon mám mnohem méně času. Takže prostě jsem jako fakt četla mnohem pomaleji v druhý půlce vlastně tohohle z toho měsíce. Takže Žítkovské bohyně jsou překvapivě o žítkovských bohyních. Jsou to vlastně, je to příběh o, jak se jmenuje ta holka? Dora. O Doře, která vyrostla na Žítkově a vlastně byla dcerou a neteří takzvaných bohyní, což jsou ženy, které vlastně s nějakým způsobem bylinkama a spoustou víry a podobně prostě léčili lidi. Pomáhali jim, o některých se říkalo, že uměli věštit, o některých se říkalo, že spíš pomáhali lidem škodit, než jim jako prospívat a tak. Nicméně prostě jsou to takový ty babky kořenářky, že jo, který jako pomáhají lidem ze širokého okolí, který se tam za nima sjíždějí a tak. A Dora, která vlastně v tomhle tom vyrůstala, přišlo jí to jako naprosto přirozená věc, tak potom postupem života vlastně jí okolnosti zavedly úplně jinam. Byla oddělená od své rodiny a ona se teďkon po letech vlastně dostává k tomu, že se snaží vypátrat, jak to vlastně tehdy všechno bylo, co se stalo s její rodinou, hlavně s její tetou Surmenou, kterou vlastně zavřeli. Já úplně ztrácím hlas. Pardon. Se možná budu snad dojít napít. Kterou vlastně odvedli, soudili a zavřeli potom do blázence, kde ona zemřela, aniž by vlastně Dora jí měla nějakou příležitost nějak hodně jako navštěvovat nebo tak. Jejího postiženého bratra zavřeli zase do ústavu, takže s tím vlastně taky ztratila hodně kontakt a ona teďkon prostě se vrací do archivů a zpátky vlastně do svých rodných výsek, kde prostě pátrá po tom, co se teda vlastně stalo s osudy té její rodiny a vlastně těch bohyň tam. Takže tohle to jako fakt bylo hodně zajímavý počtení, dost špatně se vysvětluje, o co tam jde, ale je to vlastně knížka smíšeného formátu, protože je tam normální vyprávění, je tam současnost, je tam minulost a potom vlastně jsou tam přímo ty záznamy z těch archivů, takže prostě tam máte různě takhle, že jo, soupisy, dopisy a podobně, oficiální spisy různých agentů, kteří prostě jí vyšetřovali a tak. Takže jako fakt je to hodně zajímavý. Já jsem se trošku bála, jestli mě to bude nebo nebude bavit, ale nakonec mě to vážně bavilo, i když bych ocenila, kdyby tam bylo víc vlastně o tom Dořině soužití s tou tetou a o tom skutečným jako bohování, o té praxi vlastně těch bohyň, než jenom prostě to šťourání do té minulosti a prostě fakt by mě víc zajímala ta realita toho, co se tam vlastně dělo, než jenom prostě pátrání toho, co vlastně jí napáchali. Ale i tak mě to jako rozhodně bavilo, zajímalo.
Myslím si, že to zajímavý téma. Ze začátku mě trošku mátlo, proč vlastně by si ty ženy říkaly bohyně, když vlastně byly křesťanky věřící a ta víra byla součástí toho jejich uzdravování, tak jsem si říkala, tyjo, ale teď to je rouhání, prostě nazývat se bohyně a tak. A ono je to tam vysvětlený, že vlastně oni si neříkali bohyně, protože by se považovali za prostě rovny bohu, ale vlastně to, co oni prováděli, z tomu se říkalo bohování, protože prováděli jakoby boží práci a od toho se potom vyvinulo to bohyně teprve, takže to bylo přesně naopak a tohle vysvětlení mi toho dost jako mi v tom dost pomohlo, protože jsem si říkala, tyjo, ale teď to nedává smysl, pokud jsou fakt jako věřící, tak by si nechtěli říkat takhle. Takže tak, za mě 3 hvězdičky z 5. Jako na některých místech to bylo pomalejší a jak říkám, ráda bych, kdyby tam bylo víc toho skutečného bohování, než jenom prostě pár kapitol na začátku a potom všechno to zkoumání té minulosti a tak. Takže tak. Potom jsem si zase poslechla další audioknížku. Tahle se jmenovala We Are The Ants od Shona Davida Hutchinse, což je strašně zvláštní YA knížka. Je to vlastně o klukovi, kterýho celý život, co si pamatuje, unáší mimozemšťani. A on prostě o tom mluví, lidi to ví, samozřejmě ho považují za blázna, spolužáci na střední škole se mu vysmívají, prostě šikanují ho a tak. Jenomže on jednoho dne, když ho ti mimozemštění unesou, tak vlastně mu naznačí, protože s ním nemluví naší řečí, ale naznačí mu, že má, já nevím, nějakých necelých 200 dní na to, aby se rozhodl, jestli chce zachránit zemi, aby nevybuchla, nebo prostě, aby neskončila. A on to může vlastně zastavit tím, že zmáčkne jedno tlačítko, který mu ti mimozemštění dají k dispozici. A on, protože vlastně nemá úplně jako ideální život, jeho matka není úplně jako dobrá matka a kouří a pije a prostě je docela jako hrozná, jeho brácha je na prd, jeho babička, kterou jedinou má vlastně rád, tak jako podléhá demenci, takže ona taky už se nechová úplně jako v pořádku, ztratil kontakt se svými kamarády, a jeho přítel se zabil, takže on prostě jako fakt teď momentálně život nemá úplně rád, plus ho každý den prostě šikanujou lidi ve škole, že jo. Takže on teď úplně jako planetu Zemi a lidstvo nemá jako nejoblíbenější, že jo. Takže pro něj to rozhodnutí, jestli Zemi zachránit, je jako vážně otázka, prostě rozhodnutí, který musí udělat. A my vlastně poznáváme postupně ten jeho život a plus se seznámí s nějakým novým chlapcem, že jo, začnou tam navazovat nějaký vztah a tak. A on teda postupně prostě dochází k tomu, jestli má nebo nemá tu Zemi zachránit. Takže koncept rozhodně zajímavý a divný a jako poslouchalo se to dobře. Na druhou stranu, kdyby tam nebylo vlastně těch mimozemšťanů a toho aspektu, že on má zachránit Zemi, tak je to prostě úplně obyčejný román o klukovi, který má život na prd a nějak se s tím potřebuje vyrovnat. Takže jako jo, bylo to fajn, ta myšlenka je zajímavá, ale zase taky mě to nějak extra neokouzlilo. Takže zase průměr, 3 hvězdičky z 5 a prostě nelituju, že jsem si to poslechla, ale pokud už si na tu knížku nikdy v životě nevzpomenu, tak se asi nic nestane. Tak, potom poslední fyzická knížka, kterou jsem přečetla, jsou teda Dívky ve vodě od Victoria Jenkins. Tohle je detektivka, klasika, prostě najdou dívku někde, mám pocit, že ta první byla v jezeře nebo v rybníce, to je jedno, prostě někde ve vodě. A ta dívka očividně byla jako, pokud ne mučená, tak prostě jí bylo fyzicky ublíženo hodně předtím, než byla zavražděná a nechaná někde v té vodě, prostě aby tam jako shnila. A naše dvě hlavní hrdinky, detektivky, se pouští do toho případu, plus řeší starý, už jakože uzavřený případ, který se týká jedné z nich osobně, protože se týká jejího bratra, který tam byl vlastně obviněný a potom se zabil, takže ona prostě chce zjistit, co se teda stalo a jestli fakt byl nevinný nebo nebyl. Takže se nám to prolíná ještě s tímhle starým případem, plus se tam řeší nějaký soukromý život jich obou
a postupně prostě přibývají ty mrtví a my teda sledujeme ten případ, jak se vyvíjí a jak ho vyšetřujou. Takže klasika, detektivka, nic extra objevného. Bylo tam zajímavé, že vlastně tam byly kapitoly z pohledu těch obětí v tu chvíli, kdy on je měl vlastně v zajetí a nějakým způsobem jim tam ubližoval, takže to bylo docela jako brutální občas. A přeskakovalo se tam hodně mezi postavama, přeskakovalo se tam hodně právě mezi tím, co se zrovna řeší, což nebylo úplně ideální, byla bych radši, kdyby jsme se víc soustředili na tu hlavní příběhovou linii, ale zase to tomu dodalo něco trošku prostě ozvláštněného, takže jako se na to úplně nezlobím, ale byla bych radši, kdyby jsme se prostě věnovali té hlavní lince a těm vraždám a neřešili prostě spoustu věcí kolem. Takže 3 hvězdičky z 5, klasická prostě detektivka, nic zase extra objevného, ale byla fajn, četla se dobře, až na to, že jsem ji četla týden. Tak, a poslední, o čem vám tady povím, je zase audioknížka a je to 10 Things I Hate About Pinky od Sandhya Menon. Tohle je třetí díl ze série Dimple a Rishi. A je to zase prostě indická holka, indický kluk, něco se tam řeší, nějaký vztahy, Wally romantiárna, klasika, že jo. Tady v té jde vlastně o to, že naše hlavní hrdinka Pinky, což je přezdívka na její skutečné jméno, je vlastně taková rebelka, která prostě se snaží zachránit mývaly a prostě, já nevím, nějakou metalovou kapelu, na ní sbírá peníze, aby prostě mohli dál zkoušet a tak. Jakože má různý jako věci, které se snaží nějakým způsobem podporovat a získávat pro ně podporu z jiných míst a tak, ale zároveň to nejsou úplně jako ty největší kauzy, že jo, který řeší lidstvo. A její rodiče tohle samozřejmě nesnáší, chtěli by, aby se uklidnila, aby se víc věnovala prostě studiu, aby nebyla tak jako výbušná a tak. A potom jednoho léta vlastně jedou na rodinný dům, kde se sjedou ještě vlastně s jejíma tetama a strýcem a s její sestřenicí, která je taková ta právě dokonalá premiantka, která taky dělá všelijakou dobročinnou činnost, ale právě tu skutečně jako považovanou za důležitou a má v ní vážně úspěchy. Takže se tam s chorou okolností něco stane, Pinky obviní z toho, že něco provedla a ona, aby dokázala, že neprovedla, tak řekne, že ona přece by nic takového neudělala, protože sice měla v minulosti nějaký jako bad boye, jako přítele, ale teď má prostě skvělýho přítele, který je bůh ví co všechno, že jo, naprosto dokonalý slušný kluk a že prostě už jako změnila svoje způsoby existence. No jenom, že ona toho přítele nemá, takže potom, když se od svého kamaráda dozví, že nějaký takový chlapec, který vlastně odpovídá jejímu popisu docela přesně, zrovna přišel o plány na léto, tak ho pozve do tohohle z toho rodinného domu, aby tam s nima strávil léto, aby ho její rodina poznala a aby prostě hrál jejího přítele, který je, že jo, student práv a naprosto, že jo, perfektní, nepije, nekouří, že jo, všechno prostě naprostý slušňák. No a samozřejmě ona ho za začátku nesnáší, on za začátku nesnáší jí, protože jsou naprostý opaky, že jo, on je ten, který si všechno plánuje, promýšlí dopředu a ona je ta spontánní šílená, která prostě dělá všechno, jak jí to napadne. No a postupně se tam začnou vyvíjet nějaký city. Takže zase docela jako zajímavá věc. Mě na těchto z těch knížkách baví, že vlastně každá z těch 3 knížek, ta hlavní hrdinka měla nějaký jiný konflikt s těma svýma rodičema, který se tam nějakým způsobem řešil. Takže tady Pinky prostě byla ta rebelka, že jo? Předtím Sweetie měla problémy s tím, že vlastně její matka neustále jako připomínala, že je tlustá a že by se neměla oblíkat do nějakého jako odhalujícího oblečení a tak podobně, blablabla. Takže se mi líbí, že jsou tam jako různé věci, které jsou jako součástí toho příběhu, který ty hrdinky řeší, plus je tam ta romantika, plus prostě jsou tam ty indické hodnoty a všechno tohle. Fakt je to jako vždycky zajímavý počtení, tahle se mě moc bavila, romantiky tak akorát, takže za mě 4 hvězdičky z 5 a fakt jako můžu zase jenom doporučit, ačkoliv předpokládám, že u nás ještě nevyšla. Protože mám pocit, že u nás vyšla snad jenom Dimple a Rishi, jestli vůbec. Nevím, neskoumala jsem to. Tak
A to je všechno, to jsou všechny knížky, které jsem za tenhle měsíc přečetla. Vy mi řekněte mi, pokud jste četli páté roční období, jestli vás bavilo, nebo jestli jako já prostě nemáte rádi fantasy. A jestli jste četli Dívka, žena, jiné, co jste na to říkali a jestli vás tam rozčiloval ten formát. Protože na mě kolikrát to bylo fakt jako trošku moc, když tam furt nebyla ta diakritika a prostě malý písmena. No, je to špatně. Je to prostě špatně. Plus pořád nechápu, proč ta knížka vypadá jako, že na ní někdo napsal šestku. Já jsem si jako ze začátku fakt myslela, že je tam normálně prostě propiskou napsaná, ale ona není, ona je na každém vydání, takže to je součást toho obalu prostě. A já to pořád nechápu. No nic. Takže to je všechno. Vy mi do komentářů napište, co byste četli, jak se vám to líbilo, nebo cokoliv jiného, co budete chtít. Pokud tam bude něco, na co můžu odpovědět, tak vám tam samozřejmě odpovím. A to je teda všechno. Mějte se krásně. Ahoj.